Čau, já jsem Fizi a v tomhle videu bych vám chtěl ukázat něco, co vám tajíme už přes jeden rok. Kluci, no? V tom obraze je klaun. Nebojí. Hej, já nevím. Ale vážně tohle je divný obraz. Tohle je fakt hnus. Ale fakt se nějak přiblížil. Co to bylo? Slyšíte se z toho? Co to je? No fuj! Tak to je nějaký klaun. Zkuste to otevřít. Nejde to. Dome, otevři to, dome, otevři to. Dome! Kurci, počkejte. Co tam je? To si děláš srandu. To si děláš srandu. No fuj. Ale hlavně potichu, ať se nás nevšimnou. Tak to je fakt nechutný. Co se tam dělají? Oni si hrajou. Ne, oni ho mlátí. No, to je, když mu vyhrožuju. No, jsem všimný. To si děláš srandu. Oni jdou nahoru, oni jdou nahoru. Oni jdou nahoru. Myslíte, že jdou nahoru? Ne. Doufám, že ne. Ale zpátky nejdu. Kurci. Já taky. Já to vidím klauna. Kde? Co? Já vidím naše auto. Cože? No fuj. Tam fakt někdo je. To si děláš srandu. Co to dělá? To si děláte srandu, kluci. Dome, doufám, že si to auto zamkl. Jo, zamknul jsem. Kluci, k autu už nejdu. Fuj, ale co tam může dělat? To tam fakt jenom tančí? Tančí balet, má sukínku. Tančí balet asi. To fuj, to je nějaký baletní klaun. No, tak se dostaneme nejde pryč. Kluci, vidíte mě klaun? Fuj. Rychle běžíme. Víťo! Víťo, počet! To nejde otevřít! Co to dělá? Ne! Haló? To je strašný. Fuj! Fuj! On to ti měl zavěst. Jo, vypni to. To bylo rychle. Tam je Víťa. To je Víťa. A ty hnusný klauni. Slyším to, Romčo. Oni jsou tady. Fuj. To je klaun. Co se to děje? Tam byl klaun. Lidi, leče mi zasíná světlo. Já nevidím. Je Víťa. Co, tam běží? Kluci, to je nějaký klaun. Zkusíme ho chytit. Máme ho? Máme ho. Dobrý, máme ho. Držíte ho, kluci? Jo, tak jo, pojďme ho vyvést. Dobrý lidi, máme ho. Máme jen toho klauna, to je fakt super. Tak jo, rychle, vyveďte ho. Třeba nám něco prozradí o Víťovi. Možná jo, tak, konečně. Dobrý, položte ho. Tak se ukáž. Tak pojď, sundej masku. Tak, kdo tam je? Víťo? To si děláš srandu. Co? Co tady děláš? Víťo? Haló? Víťo? To vypadá hrozně zvláštní, ale... To je naše auto! Hlasi klaunu auto! To je naše auto! A klaunu s ním hlavně! Víťo! Jak to vypadá? Co to znamená z auta? Nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau! Má deprese.